takový ten, jak mu polepil Bejrovi to auto. Jo. Že tam bylo, takže doufám, že ho rozbiješ, no. Hele, bez obav. Tak se mě hezky. Ahoj, čau. A trénuj hlavně, trénuj. Hele, dvakrát denně jedu. To je dobře. Ahoj, tak děkujeme. Tak se mějte. Čau. Ahoj. Ahoj. Druhý největší fanda tvůj, tak kolik máš těch největší? Víte, proč to zní takhle? Protože já normálně dírku, já to ukážu, kečome, já se srdcu to vyměnit ranky. Třeba jednu lepku. Já to ukážu, ok? Moment. Já jsem zjistil, kámo, že to, jak zníte, tak záleží, pozor, Adi, otoče. Já si sunám trinky, já nebudu toho webku. Nekoukej se. Počkej. Tak. Já to nemusím ukázat tebe, samozřejmě já si to sundám, ok, nebudu nám ukázat na sobě. Nekoukej, Adi. Nekoukám. Oh shit, máme obrácený, to je jedno. Počkej. Máš tam není káko, to někde to neukážu. What? Abyste věděli, že nejsem jako žádný kámo, žádná špína, prostě takhle zní. Až se jde čet. Počkej. Čas jde. Tohle mám jakoby zezadu. To jsou zezadu kámo moje trenky. Je to zepředu a svým zezadu. To je kámo. Oh, ty pičo, fuj ty vole. Mají tohle jsou kikinovo trenky, jsem si vzal u něj, jsem tam spal. Největší fanda. A srací díra. No. Každopádně jdeme na všechny. Tak pošle za 200 donate. To jsou tvoje taky kikine, jo. Já bych se chtěl dát.